jsem Liška, vítám u dalšího videa a dneska zahrajeme Minecraft. Jo, nic jsem to nenatáčela, takže to jdu vyzkoušet. Nevím, jak mi dlouho vydrží kamera, protože za prvé mám málo místa a za druhé se mi možná může vybít mobil, takže jak byste nevěděli, tak tady to postavil ten domeček mal HD, můžete se klidně podívat na její kanál, ale ty okýnka jsem tam dělala já, tady to vyzdobení jsem tam dělala já, ty palandy dělala ona, tady to jsem taky dělala já, že jsem tady dala takhle ty jiný vlny a tady jsem dala creepery. No, creepera, bílej tulipán, růžový tulipán a mýho dráčka, který se můžu pomírat do tlamy. Okýnko zase dolů, protože se mi tady nelíbí. Máme to teda hrozně tady narvaný, no. To je na farmu, takže já jsem vám klidně mohla i ukázat. Jsem samozřejmě v kreativu, takže to Eli, nevím, jestli ty to víš, ale koukej. Koukej na ty lampy. Jsem tady postavila, protože ona vůbec neumí redstoneový obvody, vůbec. Když to je tak lehký, je prostě napojit redstone. Úplně lehonký. Tady mám teda tu, a tady v tom, tady v Českách je voda, v Hoprech je voda a v dispenzerech je voda, takže tam jsou dva bakity vylitý, vždycky po nějakém akorát čase. Ne! Musím zase skončit protože tady mám dlouhou si vezmeme. Asi se mě budete možná ptát, proč si v kreativu? Protože tohle je ukázkový video. Jo. A proč tam jsou ty lampy rozsvíceny? Protože třeba večer, kdyby jsem tady to šla zkontrolovat, jsem to rozsvítí, jestli tady jsou ty správný, nebo jak to vyrostlo, tak jsem to rozsvítí a můžu jít zase v klidu to. Já možná, že budu i točit prostě takový to, vás to bude třeba bavit, tak třeba budu točit i ty takový, jak prostě tam budou ty filmy, a když požádám, aby klidně pomohla, mám nějaký ty věci, to je Eliščiny věci, jo. Má tam, už jsem nestěžovala, Fire Spec 2 a Sharpness 5, jsem to tady enchantovala. Tohle to jsem, ale tady ty, to jsem dělala, to jsem enchantovala přes Survivor. Protože já jsem si to přepla, už jsem to nechtěla se přepínat. Tady to jsou moje věci. Jenom aby ona neříkala, tak mám 2 luky, ona má jenom meče. Aby jsme dělali vyrovný, takže doufám. Ne, já nechci po ní. A když to potom zleží přikupu. Potom. Tak, to jdeš spát. Nejde tím. Nevím, čím to vůbec to, na to klikám, ale prostě to tím nejde. Tak. Tady mám kovadlinu, nejhezčí obraz ze světa. Creeper. Nejhezčí obraz, co znám. Tady mám překážky pro koně. Tady mám překážky pro koně a musím to, ale pomalinku. Koukejte, já musím takhle pomalinku. Prostě musí to takhle připlavat, ale ty koně to tam schazuje, je to těžký. Zvlášť, když je pouštíme někdy sem. A tady je to další, to se prostě musí rozeběhnout, tady někde natáhnout a skočit na to a potom z toho zase skočit tam a
běhnout dolů. To jsem už taky zkoušela, to jde. No. Mně se seknul Minecraft. Dobrý. Jinak... třeba Eliško, si se koukáš, tak tady, to je tvůj koník, jo, máš bílýho, jo, buď ráda. Mám tady svýho lišky Gepík, mám tady svýho Gepíka. Gepík. Ty budeš mít toho bílýho, Eli, jo. Tyhle to jsou jenom na vycvičení. Ale potom si vyber ještě druhýho, ze všech se můžeš samozřejmě vybrat. Ale ne toho bílýho už máš. Bílýho už máš. Jsem se vybrala tohohle hnědýho, anebo tam tu flékatou, takže to mi hlavně neber tu flékatou, to je moc hezká. Tak nevím, co teď budeme dělat, no. Všechno jsem vám zatím ukázala. Tak to třeba budeme projet na koníkovi. Na koníkovi si budeme pojít. Tebe tam šipou tam zpátky. Parkinka tam nemůžu. Pojď sem! Kam jdeš? Nemají brnění, protože jsou to rebelové. Je takové jakože, znamená takové jakože fígl, že vidíš jakože koukejte, jo? To jsou různý koně. A třeba teď já budu jakože držet jakože palec tím kolečkem. Třeba tamhle na toho. Počkejte, moc daleko asi. Vidíte, tak teď jsem se přesedla a teď to zase podržím tamhle na to. Jsem daleko. Parkínka. Bílýho a z toho na toho hnědýho třeba. A takhle třeba, když jste ve stádu, tak se můžete přesedávat. A podívat se, kolik má vždycky srdíček, takže to je dobrý. Kovej. No, já myslím, že by to zatím mohlo být na ukázkový díl všecko, takže čau.